Maďarský historik a teoretik umění, networker a kurátor László Beke oslovil věhlasného kurátora Haralda Szeemanna, když připravoval Documentu 5, pečlivě připraveným plánem na výstavu ve výstavě, která se stávala nejen z konceptuálních uměleckých děl, která se týkala fotbalu, ale vlastní fotbalové hry, která měla být organizována v pompézní budově Fridericiana, což byla překvapivá forma akce, která vlastně byla vtěsnána do prostoru muzea. Bavíme se o performativním posunu, což byl termín použitý Erika Fischer Erikou Lichteovou a Dietrem Menchem. Byla to běžná praxe v kultuře nebo ve studiích divadla a performance a v kontextu avantgardy, ale Fischer-Lichte se identifikovala s událostmi nebo s aktivitami založenými na akcích v poválečné avantgardě bez ohledu na geopolitickou lokaci. Což vlastně se ukázalo v roce 50. letech jak být výbojem klasického pochopení uměleckého díla a vnímání způsobu, který vyznačil změnu práce na, nebo té uměleckého díla na proces nebo na estetiku události. A vztah mezi objektem a předmětem toho uměleckého díla. Týkalo se to vnímání tělesného a smyslového, anebo směsi obou. Významem, jak uváděl Michael Fried, toto lze srovnat tu performativitu s prostorem zkušenosti, kterou představuje bílá kostka. V mém chápání to je muzeum nebo galerie, i mimo tyto instituce vlastně to bylo zpochybněno mnoha avantgardními umělci v západní i ve východní Evropě. Dochází k tomu v 60. letech, že prožívání umění v muzeích vlastně ponechává tu Friedovu rezervovanou divadelnost stranou a vyzývá k mentálním nebo fyzické spolupráci. Budeme se bavit o tom, jak ta nehmotnost a performativnost, jak se staly klíčovými prvky neo-avantgardy a praktik, uměleckých praktik v Maďarsku. Při analýze Bekeho maďarského nožního umění, klubu nožního umění v roce 72, vlastně bylo to zasláno už Haraldu Szeemannovi v roce 72, byl použit přístup dematerializace a bylo to umělecké vyjádření období studené války. Byl tam i vztah mezi marginální uměleckou komunitou Kadárova Maďarska a 11 nejlepšími mezinárodními umělci, kteří vlastně, a bylo to v tom památném vydání Documenty z roku 72. Kristóf také prozkoumá problematiku undergroundu, nebo sociálního uznání undergroundu a úlohu dominantní kurátorské osobnosti. V mojí části přednášky srovnám základní myšlenky zájmu maďarských a poválečných avantgardů o to, co Lucy Lipardová nazvala dematerializací uměleckého objektu a jak to ovlivnilo konceptualizaci maďarského klubu nožního umění. Věřím, že došlo k performativnímu posunu v maďarském výtvarném umění
v průběhu druhé poloviny 60. let. Následky jsou různé, ale abychom vyjmuli tu performativní tendenci z maďarské avantgardy, je to jasné rozdělení například takzvaných masochisticko-sadistických performancí provedených Tiborem Hajášem, nebo jsou zde konceptuální akce Mikloše Erdeliho, surrealistické happeningy Gábora Altorje a Tamáše Šentoby. Chtěl bych vám představit dva vlivné proudy ve historii performativity v maďarském výtvarném umění. Jako historička umění, například historička a teoretička umění Emese Kurti nastínila ve své eseji, první vlastně happening v Maďarsku v roce 66 představil paradigma změny. Byl to konec modernistických myšlenek a původní bod neo-avantgardy. Kurti popsala síly, které byly v sázce v roce 66 jako negativní, a dekonstruktivní a revoluční. Podle ní byly ty chaotické základní, vlastně ta elementární povaha prvního happeningu byla následkem konfrontace experimentální poezie, hudby typu fluxus a takzvaných intuitivních akcí na začátku 60. let. Nelze zpochybnit, že performativní posun způsobený touto událostí byl radikální a z důvodu uvedených Kurti představovali speciální větev performativity v maďarské neoavantgardě. Ten chaos a surrealismus tohoto druhu umění marginálně vlastně měl co dočinění s Erdelím, který byl také zapojen do toho projektu antifotbalového projektu. Byla tady generační propast mezi takzvanými happenery a guruem poválečné avantgardy, ale Erdeli je vnímal jako kopie západních originálů a určitě in a performative form and represented a completely different implementation of the performative. Představovali úplně jiné použití performativního posunu ve spojení s takzvaným imparter, generací imparter, do které také patřil klub, maďarský klub nožního umění. Byla to hluboká obsese tou dematerializací umění uměleckého objektu jako v rámci toho konceptuálního umění. Laknerovo nožní umění a Bekeho maďarský klub nožního umění z mého pohledu vzešly z této tendence. A jak bylo srovnáme Erdeliho, potřebovali více času, protože v roce 69 už měl kopii katalogu slavné výstavy žij ve své hlavě, když se postoje stávají formou, práce, koncepty, postupy, situace, informace. Byla kurátorem této výstavy byl Harald Szeemann. A tento katalog přivedl Erdeliho k závěru, že na konci 60. let veškerá výtvarné umění spolkl konceptualismus. O něco později se umělci zúčastnili svými díly ve sbírkové činnosti, která se nazývala Imaginace. Beckeho cíl byl mimo jiné dosáhnout limitu dřívějších možností vystavování a mapovat stávající status konceptuálního umění v Maďarsku. Teď stručně zpátky k Szeemannovi a k dematerializaci uměleckého objektu. Subjektivita produkce umění nebyla jediným aspektem tohoto vlastně této výstavy, nebo co bylo na té dokumentě, ale z toho výsledku vlastně
posun, došlo k posunu zájmu o výsledek, k procesu vznikání umění. V roce 69 v Bernu Szeemann formuloval toto vlastně v předmluvě ke katalogu na dokumentě 5, k dokumentě 5. A vlastně stalo by se to, teď cituji, stalo se to místem programových událostí, místem interakce, procházení strukturou akce a posunu centra aktivity. Dematerializace uměleckého objektu, jak je myšlená, jak ji zamýšlel Lipardová, ona vlastně, ona vnímala konceptuální umění jako myšlenku, která byla nadřazená té materiální formě, která podle ní byla efemerní, levná, obyčejná, dematerializovaná. Sandra Umatum se zmínila, že název knihy Lipardové nebyl úplně nejšťastnější, protože veškeré umění potřebuje být v nějaké formě materializováno. Performativita konceptuálního umění ležela v jiném formátu materializace, jak to můžeme vidět i v tom maďarském klubu nožního umění a v hře, antifotbalové hře. Maďarští umělci měli tréninky asi dvakrát nebo třikrát, podobně jako při přípravě na fotbal. Jeden z těchto tréninků byl dokumentován fotografiemi George Gananiho. Vlastně ty fotografie zachycují hravý pohyb těl na fotbalovém hřišti, a vlastně což přináší nebo mění tu konvenční roli, úlohu umělce do sportovního soutěžního charakteru. Lakner to nazval konceptem performančního projektu. Tento fotbalový projekt tohoto umělce zaujal svou pozici jakožto výtvarné umění v rámci kontextu fotbalu. Beke se smazaly určité hranice, které právě definovaly roli výtvarného umění právě tou dematerializací. Právě díky tomu se byly dva významy toho antifotbalového projektu. A na jedné straně máme právě sociální roli fotbalu ve smyslu, jak se hraje, který byl přeměněn do umění. Na druhou stranu, já si myslím, že podle mě je to právě ten nejdůležitější. To pozvedává umění undergroundu na určitou sociální úroveň, kdy právě ten fotbal je pro společnost v Maďarsku velmi důležitý. Fotbaloví hráči se často podíleli a si často užívali různá privilegia, aniž by se nějak podíleli na vývoji státu. V tomto projektu se také zaměřovali na společnost a na tu ironii, která byla zvýrazněna právě tím tou hrou toho fotbalu. V Maďarsku museli často umělci, kteří tvořili v rámci undergroundu, působit v různých periferních výstavních prostorech. Častokrát to bylo také v soukromé sféře. Právě v tomto antifotbalovém projektu se setkávají hodnoty té undergroundové scény s hodnotami, které pro nás představuje fotbal. To můžeme vidět i v motu Juliho. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Tento projekt také se snažil zaujmout sociální pozici, která nebyla, ale kterou nebylo možno nijak srovnat s pozicí těch podporovaných umělců v té dané době. Nicméně tento projekt nebyl pouze takovou ironickou hrou s novou definicí pozice umění, která se odrážela právě v sociálním statusu fotbalu, ale také na kult fotbalu v Maďarsku.
and they were running in the pitch. Gábor Attalai také říká, že se tito umělci, kteří hráli fotbal, se chovali jak prvňáčci, kteří běhali každý někam jinam a motali se sobě navzájem pod nohy. Tento projekt byl také určitou kritikou institucí. To, že umístili ten projekt právě do jednoho z nejvýznamnějších muzeí v Budapešti, kde se odehrával tady ve foaje Frederikánia, to právě upozorňuje na to, na tu jeho postavení. A když porovnáme to, že to umění bývalo odpojené od každodenního života, tak právě ten fotbal se to snažil opravdu zase zpět. A to tam byl právě také vidět i pokus o kanonizaci. Nicméně tento projekt nebyl realizován jako součást Documenta, ale byla, jednalo se o určitý projekt. Tento fotbalový projekt také inspiroval další umělce, například když zorganizovali zápas v boxu v další galerii. Asi nejdůležitější byla otázka právě té národní hrdosti Maďarska. Například, když jste umělec udělal hřiště na fotbal v barvách maďarské vlajky. To můžeme vidět také v kurátorské pozici Lásla Laknera. To se také odráží v genealogii Bekeho. Tady můžete také vidět, jak se odráží ta maďarská trikolora v tomto návrhu. Oni se snažili právě vrátit zpět národní a univerzální umění. Beke zdůraznil, že právě činnost československých a maďarských umělců toho léta byla velmi důležitá. To ale nemůže být proto charakteristické. V našem případě máme právě formaci toho Hungarian Food Art Clubu, což je velmi důležité, protože vlastně zde máme undergroundové umělce, kteří zaujímají pozici, kdy se snaží zaujmout pozici, která právě prezentuje maďarské umění. Zde nevidíme tedy umělce jako individuály, ale jako někoho, kdo představuje celý národ v 70. letech. Aby se ještě posílila ta sebeidentifikace národa, Beke vlastně zmiňuje záznam zápasu mezi západním Německem a Maďarskem v roce 1954, což bylo považováno jako národní tragédie v Maďarsku. Tento zápas byl také zasazen do toho kontextu Documenta 5. A v roce 1954 Švýcarsko hostilo zápasy mezi právě západním Německem a Maďarskem. A právě to vytvoření toho fotbalového týmu se tvářilo jako určitá emancipace té maďarské kultury. A oni se s tím snažili vymezit socialistickému režimu a vyjmout tak
svůj cez vlivu socialismu a kapitalismu. Tito maďarští umělci tedy zaujímají pozici, kdy se snaží vyvést ten stát pod socialistické nadvlády. Nicméně musíme se ptát sami sebe, je to správné zařazovat tento projekt jako něco, co změnilo pravidla umění ve 70. letech? Na jednu stranu ano, protože to posloužilo jako emancipace té maďarské fotbalové kultury. To se také proměnilo v novou komunitu, stejně jako se takhle proměňuje fotbalový tým. Také chtěli se vypořádat s tím, jak jsou spory mezi Východem a Západem a vytvořit demokratický prostor, kde všichni mají rovné příležitosti. Tento projekt měl být právě součástí Documenty 5 v roce 1955 za studené války. Měl právě zdůraznit tu důležitost západního umění. Nicméně tento projekt měl odlišit celou zemi právě od toho východního bloku a tak vytvořit rovné příležitosti pro umělce a vzít tu národní identitu jako něco, co tyto umělce spojuje. Tak to se tedy snažila tato komunita vytvořit něco vlastního a využít od toho tak umělce undergroundu, kteří dostali naprosto speciální pozici. Vedlo to k legitimizaci nevyrovnaných rolí jednotlivých pohlaví, protože většinou jsou to muži, kteří hrají fotbal, kteří utváří národ a také umění. A také role států v rámci světa, protože samozřejmě mezi těmi 11 bylo minimálně 6 důležitých umělců z Spojených států. Důležité je, že tento zápas se právě odehrával s těmi nejdůležitějšími umělci světa.